What's up, vítejte u dalšího videa. Dneska tady jsem po strašně, ale strašně dlouhý době. Nebojte se, nic mi nebylo, nic se se mnou nedělo, jenom jsem měl hrozně, ale hrozně náročný měsíc a zapomněl jsem si všechny záběry, které jsem měl přetočený doma. No a protože jsem byl pořád na cestách, tak jsem prostě nemohl natočit pořádný video. Za to se vám omlouvám, už to všechno vrací do normálu a do normálu se vrátíme touhle hrou. Je to zase naše oblíbený Happy Wheels ve 3D, aka Guts and Glory. Musíme tu hru prostě dokončit. Minule jsme ji začali, byli jsme v tom fakt dobrý, skoro. No a je čas, aby jsme si vyzkoušeli nějaký pokročilý levely a zjistili, jak špatně na tom vlastně jsme. A rovnou se na to vrhneme tímto levelem, který by pro nás neměl být naprosto žádnej. Oh shit, už to vidím. Johnny, seš můj homie, pojďme na... Už jsem zase zapomněl ovládání, já jsem to měsíc nehrál. No tak, prostě jezdit na kole se nezapomíná stejně jako plavání. Oh yes, pojď, pojď, dávej to. Jak bych to řekl? Někdy to prostě nevíde. Já jsem prostě nevyšel ze cviku, jenom prostě dneska je teplo, takže se trošku přehřívám, že jo? A ta... Dobrý, ježiš, teď se mi to laguje, tady musí být vytvořených strašně moc objektů, protože ta hra trošku nestíhá, nevadí. My máme vlastně slow motion, já jsem úplně zapomněl na náš starý dobrý slow mo. My vlastně nemusíme jezdit po těch boostech, jsem play odsaz. Slow mo, ano, teď to zrychlíme, nasměrujeme se a úspěšně skočím. Jo jasně, já totiž musím jezdit po těch boostech, jinak to nevyskočím. OK, to není žádný problém, tenhle zvládnem, taky, to je jenom noha, to nevadí. Teď se dáme slow-mo, jsme perfektně rozjetý na to, aby jsme to zvládli. Byli jsme skoro perfektně rozjetý na to, aby jsme to zvládli, ale teď už víme taktiku, neznáš moji story, nehejtuj. Nahoře křížek. Pojďme. To je úplně celé špatně, celé zlé. Pojď, speeduj. Pustuj. To, že nemáš, vadí to, že nemá nohu. O můj bože, já tady na tom nestrávím celý své dětství. Ne! Ano! Tohle se zvládnu, tohle se dobře rozjetý. Tohle je špatně rozjetý! Ani za koko. Try barrel rolling in the air, AD. OK, dobře. Jestli si myslíš, že mi to pomůže, tak to zkusím. Vždycky poslouchejte to, co vám hra napíše. Ta hra to s vámi myslí dobře. Jo, díky moc! Super nápad, díky! Je těžký vrátit se po měsíci a snažit se hrát hned takhle retardovanou hru. To není sranda, to jako fakt není sranda. Proč jsem nezačal hrát třeba Minecraft? Dávej! Ano, jo, teď se jenom trefit mezi to. OK, zpomal trošičku, oh yes! V pořádku. Jako nevadí mi to, že jo, já jsem s tím naprosto v pohodě. Teď to zvládnem. Slow-mo. A zkusím nedělat ten pošahaný barrel roll. Jo, zkusím to! Tady se jezdí jenom rovně a já nejsem schopný vyhnout se dvou pilám. Se vždycky musím srovnat takhle. Yes! OK, teď se musím srovnat úplně perfektně. Teď se srovnám úplně perfektně! Ne, teď jsem to úplně dojebal! Pokud jste schopný držet nějakou rovnováhu! Ne! No, prostě to je na hovno. Jo, jasně, tady musím barrel rollovat. Já jsem play vocas. Ano. Ne, já jsem odspomalej. Ne, tam byl cíl.
Ano, tak tohle jsou úplně ukázkový skok. Jako jestli to mohlo být víc ukázkovější, to asi nešlo. Já jsem zmáčku Bčko místo Cčka! Se ještě jednou zmáčku Bčko, jak normálně půjdu a vylískám se. Ano, ano! Ano! Já věřím, že můžu létat! Já věřím, že se můžu dotknout nebes. To je smutný, že mi 12 minut trvalo udělat jeden level. Je tady 30 stupňů a před natáčením nemůžu mít zapnutou klimatizaci a tohle z toho bude ještě hot. Zkusíme si další Whiplash a zkusíme Industrial Power. Počkat, to je teprve medium. Aha, dobrý, pecka, skvělý, to jsem rád. To jsem rád, ale tohle z toho už něco podobného jsme hráli, jo, to je sešup. No tak to je primitivos, na to už jsme zvyklí. Co jako tady na tom těžkýho? Wow. To bylo tak hard. Wow. Wow, aha! Aha! Jo takhle! Aha, jo, oh, what the fuck! Tam jsou větrák! Aha! Hustě. Hustě. Dobře, takže tady se musíme nabustit, aby tady to jsme skočili, no to nepřeskočíme, ale budíš. Hop, skok, nedat minu, nedat žádnou čepel, tady se nenechat rozseknout tímhle, vyletět až sem nahoru, v pohodě, tady se boostnout. Tady po nás deší. Jo, takhle, to začíná být víc funny. Aha, tady je, já už jsem byl normálně. Tak to je v pohodě, já už jsem byl normálně zvyklý. Tak tě to aspoň dopovědět! Já už jsem byl smířený s tím, že to budu muset jet znova, ale to bych se asi zabil. Přestaň po mně flusat. To za prvý. To za prvý! Můžeme se jako domluvit třeba tak, že půjdeš do hajzlu. Já to se skočím. Projedu tenhle ten checkpoint. Tady se otočím, aniž by mě cokoliv zabilo. Yes, dobrý, pohoda, tady jsou checkpointy. Tak to bych dal spíš jako easy level. Jo, projedu konťákama v pohodě, naprosto v pohodě. Oh shit, teď mi to zlomilo, páteř, úplně jak hajzl. Chápu, takže tady se musíme trefit do správného časového intervalu. Projet to tudyma. Trefit se tady do dírky. Nestoupnout na minu. Ani na tyhle ty pilky. Ty řízy. Ah, tak tohle to bylo nejhezčí vítězství, jaký jsem kdy měl. Reálně jsem se bál, že umřu a budu to muset jít znova. Já hrozně chci zkusit tu čtyřkolku, ale proto v té hře pořád není. Prosím, dodějte Erla. Wheelies. They help you get over curbs and stuff, jasně, plus jo, ještě k tomu vypadáš cool, když je děláš, to chápu. Já vím. Jako malý jsem dělal vždycky wheelie na kole. Kecám, nejezdil jsem na kole. Oh yes, jedem. Oh yes. Kam teď, doleva. Co to po mně fluše? Právě jsem se zabil o stěnu domu, když jsem jel asi tak 10 km za hodinu. To se může stát jenom mně. To se fakt může stát jenom mně. Dám dělovou ránu. Bum, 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 bum. A taky rozbiju bránu. V pohodě. Tohle co mě reálně neuškodilo. Já to můžu totiž si zkrátit. Zapomínáte, že jsem z Čekoslovákie a tady se mi nic nemůže stát. Počkat, tudy musím, opatrně. Tak teď to po mně zase vystřelí. Takže oh shit! Tenhle set level je zatím úplně primitivní, jenom tady jsou prostě věci, které po vás střílí. A já jsem moc pomalej. Já jsem prostě moc pomalej. To je strašný. Proč nemůžu být rychlej? That's what she said. Teda vlastně... Ne, that's... Ne. Ne. To je jedno, nebudeme se dostávat do těchto věcí. Jedeme dál. Potím se tu jak tlustej řidič kamionu. Přestávám to tady zvládat, je tady asi 30 stupňů. Tady se prostě zasekneš a končíš. Tady zablokuješ tu cestu a nikdo ji neodblokuje. Nikdo. To je prostě život. Ok, pojď.
Teď to rozboostujem. Dobrý, žiju. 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 Oh yes, oh yes. Jedem, jedem. Hele, teď jsem nějaký lepší, jak to. Jak mě to nemůže zabít. Dobrý, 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 dobrý. Klid, dělám si srandu. To byla jenom sranda. To byla jenom sranda. 18. minuta mého natáčení. Začínám se potit úplně šíleným způsobem. Začínám se lepit tý kožený sedajce, na který sedím. A praboha. Tato hra mě asi umučí. Tohle mám za to, že jsem netočil 3 týdny. Já to chápu, dejte mi to sežrat. Já se to můžu. Já jsem byl ten špatrej. Potrestaj mě. To jsme se dostali zase trošičku jinam. A dobrý, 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 šiju. Jsem v pohodě. Jsem v pohodě. Nemůžu se vidět stát. Promiň, synu. Weight reduction, bro. Ne, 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 ne. Je to checkpoint, nebo není? Asi není, co? Hm. Ok. Jak bych to řekl, tahle mapa je prostě úplně na hovno. Já, proč to říkat hezky, když to prostě nejde říct hezky? A je to pravda. Počkejte, už jsem u checkpointu. Já jsem u checkpointu. Jaj! Dobrý, ta hra se mi rozhodla, že už mě přestane trápit, protože jsem fakt loser. Oh yes, děkuju pěkně. Pojďme do cíle. Tohle už nebylo tak hezký vítězství jako to minulý, protože jsem si to nedal, jak šéf. Ale dal jsem to hezky gejsky. Full Moon Madness. Proč ne? Zní to hezky, to je ta scénka z E.T.ho. Headlight, Z-ko, OK. To je akorát veterý, to je v pohodě, co se mi vlastně může stát? To je v pohodě. Tady je koulička. Já jsem s tím dobrý asi. Já jsem neprojel ten checkpoint, jsem úplně odsaz. To je v pohodě. Nikdy neskoušejte karmu dvakrát. Jinak se vám stane tohle. Prostě pojedeme. Musíme vychytat ten čas. Zkusíme vychytat ten čas, to je to slovo, který jsem chtěl říct. Zastavit, nechat projet, jet, ano. Děkuju, teď jsem dobře načasovaný. Teď projede jednou koule. Teď projede po druhý koule, teď to můžu projet, teď se jí uhnu krásně, můžeme pokračovat dál, dokonce jdeme i bez světýlek. Oh shit! Oh shit! Co to střílí? Oh shit! Kličkovat, kličkovat je základ! Dobrý, dobrý, oh oh, oh oh! Dobře, vzhledem k tomu, že tady je checkpoint, tak tohle se bude asi slušný hardcore. Tak tohle se bude úplně největší hardcore do zadku. Teda, tak jsem to nemyslel, jenom jsem nechtěl říct do prdel. Chápete? Tak jo, pojď. Doufám, že to bude načasovaný, takže to můžu projet na jedno. Nebude, to by bylo moc jednoduchý. Ne, prostě musím čekat mezi těma sos. Dobrý, dobrý, dobrý. Ano, já jsem to přežil, nevím jak. Opustil jsem mého syna, ale to se stává i v dobrých rodinách. To jsem si třeba nevšim. A to byla karma. Nikdy neopouštějte svýho syna. Tak jo, teď je důležitý si všimnout toho Bladu, který je tamhle nahoře. Jo, neskákat, jasně. Důležitý je do toho nejít po hlavě. Nebuďte takový pohlaváři. O, mina, mina, já vás vidím. Ne, není to bludiště, že ne. Já nemám rád bludiště, zvlášť plný min a na kole. Ne, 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 tady je checkpoint, opatrně! Zabil jsem se, sám. Ne, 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 tak tohle to bude dlouhá hra. Tohle bude dlouhá hra. Tak jo, opatrně, projedeme tyhle ty miny. Kde je ta mina? Kde je? Já ji nevidím pořád. Ne, ne! Tady zatočíme, o!
Teď se musíme dostat ven. Ne! Vyjedeme stejnou cestou. Opatrně. Oh shit! Oh shit! Oh shit, yes! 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 Co si jak ty kokos, to jak jsem dal? All the glory belong to you. Thank you. Full Moon Madness bylo dobrý. To bylo ještě pořád medium. Máme tady dvě, které jsou hard a difficulty NA. No, já si myslím, že ty, co jsou hard, bychom měli nechat až na příště. Pokud se vám zdá tohle video moc krátký, nebojte se, já už jsem se vrátil a další video bude třeba za dva dny, ne za dva týdny, doufám. Pokud jo, tak máte možnost mě ukamenovat, nebo když mě potkáte, tak mi třeba dát facku nebo cokoliv, takže doufám, že to video reálně dám za ty dva dny. Každopádně je hrozně super vás vidět zase, nebo respektive povídat si s váma přes tu kameru. Těším se na vaše komentáře. Doufám, že jsem vám chyběl, vy jste mi totiž chyběli fakt moc. Pokud se vám to video líbilo, můžete dát like, můžete cokoliv napsat do komentů a já se budu těšit zase příště. Mějte se krásně, čau!